Ahoj, vítám vás všechny u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám zase oblíbence a neoblíbence. Bude to opět nabušený kosmetikou, knížkama, seriálama, jednoduše tipama na všechno, co mě v srpnu bavilo. No ale než se do toho pustíme, tak mám tady pro vás takovou menší výzvu. Plánuji natočit Q&A, to znamená otázky a odpovědi, a zajímalo by mě, co by vás zajímalo. Takže určitě, pokud máte nějakou otázku na mě, ohledně v podstatě čehokoliv, já tak nějak jako si myslím, že odpovím na všechno, tak určitě neváhej kontaktovat mě, dole máte odkazy na Instagram, Facebook, blog, e-mail, kamkoliv prostě, kde budete chtít klást otázky, tam můžete. Já je plánuji natočit v nejbližší době, myslím si tak do 14 dnů, že bych to mohla stihnout. Takže to je jenom tak na úvod, než já zase zapomenu. No a jdeme rovnou na ty oblíbence a neoblíbence, pustíme se do toho. Jdeme na kosmetickou pětku, kterou já začnu tentokrát od konce. To znamená, že jako první vám ukážu dekorativní kosmetiku a nemůžu začít ničím jiným než mýma nejmilovanějšíma BBčkama. Jo, takže hned na začátek to nejlepší. Každopádně BB krémy já jsem si teď zamilovala. Já už jsem o nich mluvila v dřívějších videích. Tohleto od Myši už jste mohli vidět v oblíbencích asi půl roku zpátky. Ale nedá mi to je nezmínit opět, protože teď jsem do toho zařadila i další. A já jsem prostě furt okouzlená, strašně je zbožňuju a miluju. Absolutně šly bokem všechny make-upy. Make-upy mě teď nebaví, nezajímají, nemám tendence kupovat, zkoušet nějaký další, protože fakt zbožňuju BBčka. Mně se na tom prostě nejvíc líbí to, že to vlastně splňuje funkci jak make-upu, tak péče, zároveň to má velmi vysoké SPF-ko, takže já už vesměs nepoužívám žádný opalovací přípravky na obličej, protože tohle mi prostě bohatě stačí. A já zase jako tak nejsem na sluníčku, abych jako potřebovala nutně pořád doplňovat opalováky. Takže za mě úplně boží, já to zbožňuju, mám na tom ráda to, že nemusím řešit odstíny, protože oni jsou tak strašně univerzální, že ve většině případů se fakt krásně přizpůsobí ty pleti a vypadají přirozeně. Každý z těch má trošku jiný podtón, každý z těch vypadá a funguje trošičku jinak, ale zároveň jsou všechny stejné a všechny jsou úplně boží. Takže fakt jako je jedno, po kterém sáhnu, oni nemají odstíny a pokud jste jako světlejší pleti a opravdu nevyloženě nějaká olivová a snědší, tak tyhle ty BBčka vám sednou, to vám jako garantuju. Každopádně tyhle ty dvě teďka používám přes léto nejvíc, každý je trošičku jiný a oni se vlastně víceméně skvěle doplňují, takže je střídám. Dark Panda BB Cream má SPF 50, takže jako nejvyšší, co by asi 50+, takže největší, co může mít víceméně. A zároveň je takový trošku hutnější, dobře krycí, fakt jako hodně dobře krycí a je víc takovej funkčnější make-up. Zatímco Shimmering Petite BB od Holiky má trošičku méně krycí schopnosti, ale zase skvěle zastává tu pečující funkci, protože je víc takový hydratačnější. Jo? Já když tohle nanesu, tak v tom víc cítím ten krém, zatímco tohle, když nanesu, víc v tom cítím ten make-up. Takže střídám to, jak potřebuju, doplňuju se skvěle, fungují obě skvěle. Tohle to má SPF 45, takže taky velmi vysoký, za mě prostě úplně top strop. Já už jsem o tom psala článek, kde jsem dávala fotky na obličeji, kde jsem dávala porovnání mezi sebou, takže se určitě mrkněte, já když nezapomenu, tak vám ho dolů nalinkuju. Za mě je tohle prostě něco úplně božího, fakt jako nejlepší vynález v kosmetice ever, jako, fakt jako neznám teďka momentálně něco, co bych milovala víc. Takže BBčka, tak a končím o nich, protože já bych o nich dokázala mluvit fakt jako hodinu v kuse. Tak, ale ještě s těma, ještě na ně plynule navážu, a to tímhletím transparentním pudrem od She Glam. Já jsem si ho kupovala, když mi došel pudr od Dermacolu, které já zbožňuju, které je za mě úplně nejlepší z drogerky, ale říkala jsem si, že zase zkusím něco jiného a vytáhla jsem si na She Glamu tenhle ten. Mám ho v odstínu Light Pink, ono nejde ani tak bych řekla o odstín, protože ten pudr je transparentní a průhledný, ale spíš jde o ten podtón, mají tam pak tuším nějaký beige a jeden nějaký tmavší, jsou tam asi 3 nebo 4. A je to prostě z toho důvodu, že fakt jako posílají po celém světě a ne všichni máme stejnou pleť, že jo. Takže tomu to mají trošku přizpůsobený, Light Pink je fakt světloučkej, jak říkám, na mé pleti transparentní, průhledný, je velmi příjemný, je hrozně jemňounce namletej, docela dost práší díky tomu. A díky tomu taky hodně rychle mizí. Každopádně funguje skvěle. Hezky zmatní, opravdu hezky zafixuje ten make-up, je ta pleť krásně jemná, hebká, to já mám u těch pudrů úplně nejradši. Takže za mě velmi obstojný pudr, stál kolem asi 80-90 korun.
Za tomu prominu i to, že tak rychle mizí, protože vezmu-li, že Dermacol stojí kolem 200-300 korun, tak tady dvě balení toho za těch 80-90 mě v podstatě dá ten jeden Dermacolí. Takže když tenhle zmizí rychle, tak mě to tak nevadí, ale já se určitě časem k Dermacolu vrátím, to je jako o tom žádná, ale není tenhle ten špatný taky, takže jsem říkala, že vám ho tady určitě ukážu, protože spokojená s ním jsem jako o tom žádná. Další kousek, který tu mám, je za mě velmi, velmi, velmi velké a příjemné překvapení. A fakt jsem nečekala, že vám něco taky ukážu, tohle tady totiž asi ještě nebylo. Ale zařadila jsem to do kosmetiky, protože si myslím, že ke kráse to patří a jedná se o holící strojek, prosím vás. Já totiž jsem roky věrná výnasu Breeze od Gillette, ale tenhle ten se mě tady nějak prostě doma ocit, nějak jsem si ho kupovala, nevím, ve slevě, nebo byl v nějakém boxu, DM, nebo někde, nevím, prostě už fakt nevím. Tak jsem říkala, že do něj jdu a zkusím ho a zkusím zase změnu a jsem z toho úplně odvařená a jako líbí se mi to teďka víc a baví mě to víc než ten výnas, jo? Fakt jako mě na tom baví to, že za prvý je to pětibřitý, dobrý, to má Gillette taky, má to tu ohebnou hlavici, to má už Gillette taky, jo? Já jako neříkám, že ne, že se u nich taky nenajdou skvělý strojky, ale já jsem teďka jako to, z tohohle úplně odvařená, protože s tím je to holení fakt jako snad i zábava a to já to bytostně nesnáším a je to takový jako úplně lehoučký. Já když jsem ho poprvé použila, tak jak se jakoby ta hlavice přizpůsobuje té pokožce a fakt je hodně ohebná, tak já říkám, ty to jako vůbec neholí, že jo, to jako budu holit dva dny, ale ono jako opak je pravdou, ono to holí tak samo, že vy to vůbec nevnímáte, že je to fakt, jak kdybyste se hladili tím strojkem a zároveň jako krásně hladký nohy, podpaží, všechno. Takže za mě úplně boží, já jsem z toho nadšená, je to celkově i lehoučký strojek, jak je zahnutý, tak se tím dostanete všude, to podpaží se tím holí strašně snadno a ty záhyby i třísla, jo, takže za mě úplně skvělý, já určitě budu dokupovat náhradní hlavice a tenhle ten stroj, jak jsem říkala, že tu zmínit musím, protože jako já jsem z toho odvařená, já jsem z toho fakt nadšená. Já jsem teďka chvilku používala místo toho výnasu, nebo střídala jsem to s výnasem, taky jednorázový žiletky a prostě tříbřitý a to za ně byla tragédie, takže tohle to mě teďka úplně jako dostalo a jsem z toho nadšená a říkala jsem, že vám to ukážu tady taky. Fakt jako je to široký strojek, má těch pět břitů, takže to holí fakt jako jedna báseň, hladce, rychle, mám ho teďka, používám ho, já nevím, měsíc, přes měsíc a zatím jako je úplně stejně ostrý jako na začátku, takže třeba i díl vydrží. Za mě super a jsem z toho úplně nadšená. Jo, stojí kolem, tyjo, teď nevím, 200-300 korun novej a náhradní hlavice jsou asi po třech, po čtyřech, stojí vždycky víc, ale myslím, že se to vyplatí a že na internetu se to bude dát sehnat taky nějak levněji. Tak a jedeme dál. Jeden oblíbenec na vlasy a to tahle ta maska a peeling v jednom od Yves Rocher Pure Detox. Tohleto, jestli se nepletu, nahradilo můj milovaný peeling na vlasy od Rochera, což jsem minule v novinkách brečela, strašně jsem se toho bála, ale ono i tohle je strašně super. Neříkám, že peeling nebyl lepší, jo? Ten peeling byl lepší, takže furt mě mrzí, že ho nemají. Ale ani tohle vůbec není zlý, fakt krásně to odmastí a vyčistí pokožku hlavy. Ten peeling, kdybych to brala jenom jako peeling, tak fakt jako tu funkci tam toho krystalkovýho nenahradí. Tam ten byl mnohem, mnohem lepší. Ale tím, že je to i maska a je to takový jako bahnitý, jílovitý, tak bych řekla, že jako i ta maska jako sama o sobě dobře jako vyčistí ty vlasy a pomůže k tomu očištění těch vlasů, takže to funguje skvěle. Já jsem z toho nadšená, baví mě to, vlasy jsou potom umytí fakt krásně lesklý, nadejchaný, jemný, odmaštěný. Baví mě to, je to zase trošku něco jiného, než já jsem zvyklá a jako dobrý, dobrý. Jako je to fakt super a můžu za sebe doporučit. No a poslední, co tu mám tady dva produkty z této řady Ananas od Žáji. Už jste je viděli ve spotřebovancích, takže to vezmu letem světem, ale za mě tohle je úplně krásný voněvá řada. Fakt tu ananasovou řadu můžu doporučit kvůli té vůni. Sprcháč byl super, fakt jako ta vůně pěkná, celkově fungoval jako klasický sprcháč. Ale ta pěna ta je doslova boží. Tu už jsem tady měla, myslím, že jsem ji už v oblíbencích taky ukazovala rok, možná dva zpátky. Takže to je spíš takový opáčko. Každopádně ta je boží, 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 opravdu krásně to voní, je to taková nadechaná pěna, krásně a rychle se vstřebá, roztírá se bez problémů, zanechá pokožku hezky jemnou, zároveň hydratovanou, fakt tohle je úplně jako dokonalý. Ta pokožka potom je neskutečně hebká.
Takže tohle si užívám všema 10 a rozhodně můžu doporučit, nemám ho doma poprvé a myslím si, že ani naposledy. Ovšem, abych jenom nechválila řadu ananas, tak tady mám bohužel i jednoho neoblíbence z ní. A to je tato tělová mlhovina, tenhle ten spray osvěžující. Za mě ze začátku dobrý, jo, ta vůně je boží, takže já jsem se tím osvěžovala strašně ráda, ale osvěžovala jsem se týden, dva a najednou se mě začala objevovat vyrážka. A objevovala se mě vždycky večer nebo ráno a to jsou doby, kdy já tohleto používala. A jako nejdřív jsem to přikládala tomu, že jsem to začala používat v těch největších vedrech, takže se jako nějak jako víc potím a že to je prostě vyrážka z toho potu. Jenomže pak se trošku ochladilo a vyrážka zůstávala a místo, aby umizela, tak naopak se mě rozšiřovala. Nejdřív jsem ji měla na jedné ruce, pak najednou jsem ji měla na druhé ruce, pak najednou jsem ji začala mít jako i v oblasti jako výstřihu. Tak říkám, no, tak jako něco jiného. No a já jsem přišla na to, že je to tohle. Protože ve chvíli, kdy jsem to vysadila, nebo přestala používat, tak najednou vyrážka jako zmizela za dva dny, no a když jsem to zkusila nastříkat znova, tak se zase objevila. Takže bohužel teda tato mlhovina má v sobě něco, co mě strašně vadí a moje pokožka to úplně nerada vidí, takže no je mi to strašně líto, protože ta vůně je fakt úplně boží a mám ji ráda. Já to možná budu používat tady do interiéru, to bych možná mohla dopoužívat, a protože toho je asi půlka, ale bohužel prostě na tělo už mi to nesmí, fakt to jako mojí pleti nesvědčilo. Takže tím uzavírám teda kosmetický okénko a končíme neoblíbencem zrovna z mojí oblíbené řady, ale fakt jako ta mlhovina si se mnou úplně nesedla. Tak, jdeme na další kategorie, mám tu knížky, mám jich tu celkem 5, což je za mě zase 5 docela úspěch. Furt nejsem tam, kde bych ráda byla, ale myslím si, že 5 knížek už je docela krok kupředu, takže doufám, že si aspoň tohleto tempo udržím. No a mám tu něco z romantiky i nějaký krimi. Začneme tou romantikou, první tu mám knížku Jiné životy od Sofie Lundbergové. Tohle je, bych řekla, spíš takový životní příběh, není to úplně jako o lásce, romantika a tak dále, ale jako trošičku to tam taky zavání. A já už jsem od téhle autorky četla Červený adresář, který se mně strašně moc líbil. No a stejně tak i tady ten životní příběh, ten osudový příběh je hrozně pěkný, hrozně smutný. Opravdu ta Sofie to umí tak jako procítit a moc hezky napsat, takže tohle se mě četlo moc dobře a musím říct, že jsem to přečetla jako docela rychle jedním dechem. Tak, další, co tu mám a co jsem četla, je Léto lásky od Helen Paris. A já musím říct, že to nebylo špatný. Mě to totiž strašně připomínalo film, jestli znáte z Reese Witherspoon, Holka na roztrhání. Tak tohle je podle mě prostě úplně jako kopie. A působí to hodně podobně, ale já mám ten příběh i ten film docela ráda a občas se na něj ráda kouknu, taková oddechovka. Tak tohle to mě bavilo taky. Bylo to takový příjemný, odlehčující, romantický příběh, nic jako náročného, fakt takový čtení k bazénu. Musím říct, že vstrpnu v těch vedrech, zrovna jsem to četla, jsem si to užila, potřebovala jsem něco lehkého na odlehčení, takže tohle to za mě bylo taky docela příjemný. Ovšem hnedka další příběh mi dal dost zabrat a byla to knížka Kdo mě zabil od Bernarda Werbera. To je humorná detektivka o spisovateli, který vyšetřuje vlastní smrt, to znamená, že se tam objevuje jako jeho duch a ten pátrá potom, proč je mrtvej. Objevil se v takovémto mezisvětě a neví proč. No a teď se tam jakoby hodně řeší právě v tom mezisvětě to duchovno a ta jeho duše a on jako ta jeho duše s dalšími a tak dále vyšetřuje prostě, co se mu stalo. Nebavilo mě to, musím říct, že tohle bylo pro mě strašně náročné a docela mě to zbrzdilo v tom čtení, protože po těch romantických knížkách jsem byla taková docela najetá a tohle mě zase jako docela brzdilo. Nebylo to za mě ani humorný a ani jako úplně dobrá detektivka, moc mě to nebavilo, jako říkala jsem si, že to přečtu rychle, že to jako má poměrně velký písmena, asi 300 stran, ale dalo mi to fakt strašně zabrat a tohle byl za mě jako docela záhul. Já vím, kupovala jsem to ve výprodeji asi za 30 korun na Dobrovském, ale jako v tomhle případě tak ta cena už jako je docela odpovídala. No takže jsem šla a spravila jsem si chuť mým oblíbeným autorem M.V. Cravenem, který má už několik příběhů s detektivem Washingtonem Poem. Já jsem četla Loutkový divadlo a ještě jeden.
Černé léto. Jo, loutkové divadlo Černé léto a teď jsem tady měla kurátora a mrtvou zónu, takže další dva příběhy. Já mám toho vyšetřovatele hrozně ráda, je to takový ten typický pro mě vyšetřovatel, trošku rebel, trošku takový, jakože od toho má odstup, zároveň má svý vlastní problémy a tak dále a tak dále. Já mám tyhle ty prostě vyšetřovatele úplně nejradši, jo. A jakže si to užívám, musím říct, že co se týče kurátora, tak tam jsem jako úplně na pomezí toho, jestli mě to jako stoprocentně bavilo, ale jako dobrý, byl to dobrý příběh, to rozuzlení mě jako docela i překvapilo, nečekala jsem, že to bude mi takovýhle jako spát a že to jako bude zrovna mířený tímhletím směrem, ale dobrý to bylo, fakt jako to jsem si nakonec vlastně užila. No a ještě víc mě teda bavila mrtvá zóna, tam jako šlo docela jako o takový jako politický, bych řekla, vyšetřování a tak dále, ale nevím proč, v tom smyslu mě to najednou jako docela bavilo, takže to jsem si užila taky a jako to propojení těch zločinů tam bylo takový, že fakt jako jsem nečekala, ale bylo to takový jako, že ani nevíte, co máte čekat, jo, takže za mě to bylo docela fajn, já jsem si to užila a jak říkám, toho detektiva mám ráda, takže tohle se mě četlo hodně dobře. Já jsem se toho začátku trošku bála, protože mám pocit, že ten druhý díl se mě čet jako hůř, ale dobrý, já jsem z toho nakonec docela nadšená a jako plynula jsem přešla jako do další knížky, nějaká doufám, taková čtecí krize je zažehnaná. No a jdeme na seriály, mám tu celkem 4, což je docela dost, vzhledem k tomu, že času nebylo tolik, ale jedná se teda zejména o minisérie. Hnedka ty dvě první jsou podle knižní předlohy Harlana Cobena, jedna z nich je z polské produkce a to jsou Temné lesy a druhá tuším z britské a to je Drž se blízko. Obě dvě jsou na takové stejné vlně, kdy ty hlavní hrdinové jsou tak nějak jako nuceni řešit něco z minulosti, ať už nějaký vzpomínky, traumata nebo prostě nějaké události, které jako změnily ten jejich život. No a v Drž se blízko to bylo fakt jako hodně zajímavý, protože tam se pak ke konci odhalí ještě i jako působení sériového vraha, takže to za mě bylo jako fakt jako luxusní. Ty Temné lesy jsou takový trošku tajemnější, ale nepřišly mě tak zajímavý tou zápletkou jako právě Drž se blízko. Ale užila jsem si teda obě dvě minisérie, oba dva seriály, za mě fajn, jako nejsou tam žádný jako nudný chvíle, fakt jako je to krátký, takže se to dá zkouknout raz dva a za mě jako docela slušný. Další, co tu mám, je minisérie Služka, která je tuším britská produkce. A za mě to bylo jako fakt docela slušný životní drama, nebo takový jako dramatický seriál, kdy ta hlavní hrdinka uteče od svého násilného manžela alkoholika, přítele, já teď nevím, jestli jako byli manžele nebo ne, se nepamatuju, ale utíká od něj s malinkou dcerkou, je nedostudovaná, nemá žádnou práci, nemá žádný zázemí, nemá se k komu schovat, u koho vrtnout, takže skončí v azylovém domě a je to fakt jako hodně takový zajímavý a jako dramatický a vážný, že jako fakt jako jsem soucítila s ní a koukala na to jako fakt úplně docela napínavý to i pro mě bylo, jak vlastně ona skončí, jak dopadne, jak se rozhodne, co udělá a tak dále. Takže já jsem si to moc užila. Chvilkama jsem si říkala, nebuď blbá, prostě nedělej tohle, tamto. Chvilkama zase jako jsem s ní fakt jako soucítila, litovala jí, protože jako věřím, že ženský samoživitelky to mají strašně těžký, zvlášť když se ještě potýkají s nějakým takhle jako násilným protějškem. Takže fakt jako to bylo za mě silný, moc se mi to líbilo, mělo to asi 8 nebo 9 dílů, nevím, maximálně 10, ale ubíhalo mi to, i když se tam jako nedělo nic jako dramatického nebo nic jako akčního, napínavého a tak dále, tak přesto to pro mě jako dramatický bylo, užila jsem si to, takže za mě úplně dobrý, slušný, užito na 100%. No a poslední, co tu mám, je fakt jako úplně mega seriál a to je Hořká chuť 7 krásek. To je fakt jako za mě úplně jedna z nejzajímavějších detektivek, co jsem v poslední době viděla. Hlavní hrdinka se v první řadě vydává, ale opravdu vydává, vyšetřovat za někoho jiného vraždu svojí sestry. Chce prostě odhalit vrahy. Jenomže ona díky tomu odhalí taky síť z obchodu s bílým masem a vrhá se do toho pohlavě, do toho vyšetřování a do toho sjednání spravedlnosti. A je to fakt jako úplně mega, jako fakt ta druhá řada mě dostala, ta byla snad ještě lepší, bych řekla možná, než ta první. Ta první byla hodně taková, jako bych řekla, jako šokující tím odhalením,
A za to ta druhá byla fakt, jak už se to odhaluje a vyšetřuje a jde do toho jako fakt po hlavě, tak byla taková jako akčnější a zajímavější tím, co se tam všechno jako stane. Chvilkama to bylo až nechutný, protože ten obchod s bílým masem prostě jako to je fakt jako něco, to je úplně neskutečný hnus. A já jsem chvilkama, mě bylo úplně zle, takže bylo to fakt jako hustý, fakt dobře natočený, zase zajímavý rozuzlení a to jsem se teda užila jako fakt jako od začátku do konce obě dvě série a rozhodně můžu doporučit. Je to tuším španělský a je to fakt jako mazec teda, takže to doporučuji všema deseti. Tak a poslední tip, co tu pro vás dneska mám, je na čaj, na sypaný čaj a to je od značky Naturvej. Já jsem si jejich čaj hrozně oblíbila, mám jich tady několik, ale jeden, bez kterého fakt už teďka nedám ránu, je čaj na podporu hubnutí. Víte, že já podobný čaj piju už od začátku roku, už jsem vám ukazovala i detoxy, to doporučovala, ty jsou taky strašně super, ale teď jsem si ještě víc zamilovala tenhle ten na podporu hubnutí od Naturvej. Je to bylinný čaj, obsahuje fakt jenom bylinky, má v sobě maté list, maliník, mátu, kopřivu, jalovec a pír a dohromady to dává směs, která vám pomáhá tak nějak jakoby udržovat ten organismus v chodu, aby fungoval správně a vám to podpořilo to hubnutí. Víte, že já už jako půl roku se snažím něco schodit, zatím se to docela daří a mám pocit, že s těma čajema to jde všechno tak jako trošku líp, že fakt jako nabudí ten organismus a funguje to prostě tak, jak má. Takže za mě úplně super, já jsem z něj nadšená, mně došel ten čaj a já jsem hnedka jako poznala po pár dnech, že jsem zase jako víc zavodněná a víc taková jako ucpaná a nefunguje to prostě tak dobře, jako prostě když piju pravidelně tyhle ty bylinkový čaje, takže já jsem z toho nadšená, no takže jsem si z toho musela koupit tadyhle úplně mega balení a mám tady teďka kilovku, která doufám, že mi nějakou chvíli vydrží. Tohle velký kilový balení stálo kolem 400 korun, takže to není pro mě úplně nějaká extrémní investice. Vydrží to dlouho, pije se čaj dvakrát denně, ráno a večer a já už si prostě bez toho ten svůj den a tu svoji rutinu vůbec nedovedu představit. Takže já ten čaj opravdu zbožňuju. Jsou tam bylinky, které pomáhají k tomu, abyste se líp vyprázdnili, odvodní vás to, fakt ten organismus funguje, jak má, neucpává vás to, nemáte takovou chuť na to jídlo, takže opravdu fakt v podstatě všechno, co potřebujete k tomu, aby to hubnutí šlo trošičku s nás. No a to bude asi pro dnešní video všechno. Já vám dám dolů určitě odkaz na tenhle ten čaj a určitě na Naturvej, protože tam mají těch bylinkových čajů strašnou spoustu. Mají tam fakt jako čaje byliny pro všechny možné problémy, já nevím, průduškové, kojící, pak nějaký urologický a tak dále, takže pokud jako máte rádi bylinkový sypaný čaje, tak určitě na to mrkněte. No a já už pro dnešní video končím, takže se mějte krásně. Dejte mě určitě dolů do komentářů vědět, s čím z toho máte zkušenosti, co jste si v poslední době oblíbili vy. Určitě čekám i na vaše otázky, no a zatím se loučím. Čau, čau.